Plné dětí v krojích bylo od pátku do neděle veselý nad Moravou. 21. ročník Mezinárodního dětského folklorního festivalu Štěpy byl letos věnovaný zemím Vyšegradské čtyřky a jeho hlavním motivem byla Veselská Luka. Štěpy ovšem nejsou jen tanečním a hudebním festivalem. Je to především třídenní setkání dětí z různých koutů Evropy. V letošním roce pozvali pořadatelé kromě mladých folkloristů z Moravy a Čech soubor Dolina z Bratislavy, Piatkovjoki z Polska a Furmička z Maďarska. Je velice pěkná symbolika dotýkající se Vyšegrádské skupiny, protože letos Česká republika předsedá Vyšegrádu a tak je vynikající, že dramaturgové, zejména Berťa Hauptmann, ředitel Veselského kulturního centra, Michal Blažíček, Tonda Doboš a všichni ostatní, kteří s nimi spolupracují, se právě věnovali této tematice. Program začal už v pátek vystoupeními pro školy. V sobotu ráno pak děti zvali na hlavní pořad v roztančených ulicích. Nejen účastníci festivalu se už těšili na pohádkový les. Tradiční oslavu Dne dětí, která se uskutečnila v Zámeckém parku. Jeho pořadatelem byl zdejší Dům dětí a mládeže, který ve spolupráci se zaměstnanci městské knihovny, skauty a střeleckým oddílem připravil dvě trasy. První byla určena pro malé děti, na druhou se vydali jejich starší kamarádi ve věku od 10 let. Děti si vyzkoušeli třeba střelbu z luku i ze vzduchovky, skákání v pytli nebo foukání do kelímku. V sobotu odpoledne se uskutečnil také nový pořad letošního ročníku, Vyšegrádský trh. Každý soubor si na něj připravil své národní speciality, takže návštěvníci mohli ochutnat spoustu dobrot. Ten jarmark včerejší byl úžasným prvkem, který obohatil vlastně tady celý ten festival. Myslím, že to bylo zase trefa velice krásná, protože to přitáhlo více lidí vlastně na to náměstí a bylo to oživení celého toho náměstí a celého toho festivalu. Třetí den festivalu začal průvodem. Než soubory dorazili do Zámeckého parku, představili se před Veselskou radnicí. V hlavním pořadu festivalu pak pochopitelně účinkovali všechny soubory, včetně domácí Štěpničky. Domácí Štěpnička si připravila tematicky směřované pásmo taneční kosecké na Veselských lukách. Malá Štěpnička, ta mladší skupina, si připravili ševcovské. Je to takové starší pásmo, ale na to, že jsou takové malé děti, tak to zvládli perfektně. Na festival se přijel podívat také předseda folklorního sdružení České republiky Zdeněk Pšenica. Toto sdružení zastřešuje 64 festivalů, Štěpy však patří k těm nejznámějším. Česká republika je folklorní velmoci. Vemte si, naše organizace zastřešuje 412 souborů a 50% těchto souborů jsou děti do 15 let a 81% se dá definovat pojmem mládež. Proto je podpora vlastně lidové kultury a dětské lidové kultury jedna z hlavních priorit folklorního sdružení České republiky. Novinkou bylo také rozšíření kontaktů mezi dětmi z Veselí nad Moravou a hostujících souborů. Jeden z nich, Ovečky z Valašského Mezříčí, ubytovali doma členové Štěpničky. O další se pak starali žáci církevní školy, kteří měli za úkol zjistit co nejvíce zajímavostí o jejich městech. Navázali tak kamarádství, které určitě přetrvala minimálně po dobu trvání festivalu.